Opice. Co jsi, kam se chystáš? Ty jdeš ven. My jdeme do studia, pouklízíme a připravíme tam zbožičko a pak půjdeme společně na prochajdu, že? Tak my se zajdeme podívat do studia, respektive tam pouklízet, udělat nějakou hygienu a připravit zboží a trošku se provětrat. Tak můžete jít společně s náma, podívat se po cestě a takovým netradičním videem nakouknout třeba do zákulisí, do studia a vydat se s náma. Tak pojďme. Si dám bonbon, a Jessin se dáme ještě masičko. Tak to mám všechno čokolády tady od vás, jo? Tak ani jednu jsem tady nedonesl, to je všechno od vás, co mi tady občas nosíte. Tak jste úplně super, takže tu mám nějaký čokolády a bonbony a dobrůvky, tak si dám tak. A dám ještě Jessince vodičku a... Dáme jí to masičko tady, připravené. Jessinka si dá masičko. Tak, dej si no. A potom půjdeme dál, takže uklidíme. Zkusím tady přidat vedle ten LED pásek, protože si myslím, že to bude dobrý a bude to i mít svůj význam, jakože prostě tady vedle v té místnosti je celkem tmavo, tak aby tam bylo trochu světla, takže tam přidám a zalijem kytky, uklidíme, uděláme dezinfekci a připravíme zboží z Nepálu, voné tyčinky, takže té objednávce, co jsem se díval, takže tam jsou voné tyčinky. Dvakrát yoga, Palo Santo a jedna golden nakčenka, Palo Santo, dvakrát. Yoga. A ještě jedný Golden Nakčampa. Takže to jsou tyhle. Vezmu
věcí. Tuto, ty skládací, ty jsou super. Takže úplně jednoduchou formou, tak si to složím, co tam zaloguju do zásilkovny a potom v úterý, protože v pondělí nic nebude fungovat, takže v úterý ho potom odnesu na podací místo do zásilkovny, aby se vydalo na cestu. Tak. Takže jdeme na kytky. Už jsem ji dlouho nezalíval. Tak ať to tady děvčata a kluci, možná, nevím, jestli jsou to jenom děvčata, nebo jsou to i kluci, tak ať to tady zvládnou, ať to neuschnou. A tu mám na dveřích, jsem sehnal, možná, že si to už někdo všiml. Tak tady na dveřích mám krásné sluníčko. Nalepovací. Docela se divím, že se jim tady daří, protože jsou docela náchylné a tady je málo světla. A tady ještě je druhý. Málo světla, tak natahuju se za ven k oknům, ale jsou tady 2 roky a ještě pořád existují. Takže se jim daří docela dobře. Gumovník. Co taky hodně natahuje, no. Trošku přidáme. Tady to šáší. Vůbec nevím, co to je. Dělá to hrozný nepořádek a ale zatím existuje, tak ho tady nechám. A za Mio, to jsou snad nejodolnější květiny, které jsem kdy poznal. Tady tam mám taky více, ještě tady dole jsou další. A ty vydrží snad všechno, ty by snad vydrželi i atomový útok. Se jim fakt daří, třeba i v prostředí, kde není zas až tolik světla. Ale taky se určitě těm kytkám daří, protože já na ně mluvím. To si myslím, že určitě má svůj vliv, že to na tom má podíl. Protože s nima mluvím. No, třeba je občas pochválím, jo? Jak hezky vypadají. Vypadají dobře. I hezkou barvu. Krásné listy. Tak všechny zalijem. Tak. Kytek tady mám hodně. A určitě to není ještě konečná podoba. Určitě jich tady ještě přibyde. A možná, že se časem stane, že tady z toho nebude masážní studio a že tady z toho bude botanická zahrada. Takže vždycky přijdete a prohlédnete si kytky a zase půjdete. Ne, tak to si dělám samozřejmě legrace. A kam ty jdeš, co? Kam ty jdeš? No. Kam ty jdeš? Půjdeš na procházku ještě? Jo. Půjdeme, no. Zajím květiny. Uklidíme. A zase půjdeme o kus dál, viď? Tady tu vánoční květinku. Dále máma. Tak tady ještě tu mini monsteru. Miluju monstery. Jsou takové
krásné, ty typické listy s tím vykrojením. Ale tohle je mini monstera, malá, to znamená, že se jí ty listy nevykrojí až úplně ven, až do kraje kompletně, že je mini. Takže to bych musel mít tu klasickou. Monstera deliciosa se jmenuje. Tak tu nemám. Zatím. A kaktusy nezalévám, protože když jsem zaléval, tak to dopadlo takto, že ten kaktus bude za chvíli až ke stropu. Takže kaktusy nezalévám. Už. Maximálně jednou za rok. Nebo dvakrát za rok. Nejsem lakomej. Ale tady tu šefleru zalijem. Docela vypadá, že se jí daří, protože se mi přemístil, tak vypadá docela, že začíná prospívat u toho světla. Dobrý. Super. Tak to vypadá dobře, takže tady přesuneme ještě tu druhou. Zalijem to. A kaktusy nikoliv. Kaktusy nikoliv, bohužel. Ale kaktusy vydrží hrozně moc dlouho bez vody. Fakt třeba i půl roku. No. A ono se vlastně ani nedoporučuje zalívat. Žádné kaktusy ani se nedoporučuje zalívat, protože jim to spíš uškodí. Začnou jim uhnívat kořeny a samozřejmě to je potom konec celé kytky. A tady ten fikus, tak to je stařeček, protože toho mám už, počkej, 2014. A to bylo ještě nahoře, tam o patro výš, v tom malém prostoru. A už tam tady tenhle fikus se mnou byl a byl malej, byl takový čtvrteční, a možná i méně než čtvrtkový. A podívejte se na něho, jo? Podívejte se na něho. Jednu chvíli už dokonce to vypadalo, že to jako nezvládne. Nevím, co se mu nelíbilo. Podívejte se na to. Krásně pružné ty větve. A vůbec ho nestřihám. A vím, že někdo to stříhá, tvaruje třeba tak. A to je taky pěkné, to se mi líbí. Ale já ho nestřihám, vůbec nic s ním nedělám. Je to samorost. A takže to je 6, 7, 8, 9 roku. 9 roku. Nejstarší kytka ze studia. Takže jestli mě navštěvujete celou tu dobu, tak ho znáte už z prvního patra. Jenom se přesunul o patro níž dolů. Hezkej, že? Tak si na něho zaostříme. Pořád to ostří na můj obličej. To není potřeba. Krásný. Tak ho zalijem. Ještě trošku mu přidáme. A on je perfektní, protože má takové mohutné ty kořeny, které vystupují nad povrch zeminy. A už mám vyzkoušené, že on taky vydrží delší dobu bez vody, protože v těch kořenech si tu vodu hezky udrží. A tady už nám začínají různové lístečky. Takže ta květina bude růst asi až Bůh ví kam, nevím kam. Už je opravdu velká, no. Takhle na tom videu to možná nevypadá, ale už je velká. Takže květiny máme zalité a jdeme dělat dezinfekci podlah. Takže okénko zdravotního bratra nebo zdravotní sestry, jak chcete, zdravotní bratr, nic takového neexistuje popravdě. Takže okénko zdravotní sestry a dezinfekce na podlahy používám. Teďka aktuálně máme v rozpisu Dezam Extra.
a aby měl ty nejlepší účinky, které potřebujeme, jako zlikvidovat bakterie, viry, plísně, jo, houby a tak, tak na 1 litr vody 10 ml. Takže přesně, ať to máme hezky, nejde to vidět, 10 ml, stříkačka. Už nějak špatně funguje ta stříkajda. A to je taky dost husté, ten dezant totiž. 10, máme 20 litrů vody, takže tam dáme, a už se hezky rozjela. Máme 20 a přidám tam ještě, ať to máme na jistotu, tak tam přidám nějakých pár mililitrů navíc. Tak. Šup, hadérku. Rukavice, protože jinak člověk z toho má úplně zlikvidované ruce z těch dezinfekcí. Rukavice, jdem na to. No, musí se. Pořádně, protože jednak to máme maséři v provozním řádu, kde musíme provádět důkladnou dezinfekci speciálními prostředky, to musíme, to prostě musí být, přesto nejede vlak. A protože studio navštěvuje více lidí, je to v podstatě tady podobný, nebo bych řekl i stejný režim jako třeba na bazénech nebo na různých jiných místech, kde se střídá veřejnost, kde se nabízejí služby pro veřejnost. Takže dezinfekce podlah, ploch, lehátka, lehátko se samozřejmě dezinfikuje po každé návštěvě, po každém člověku a je toho více. Provozní řád je toho plný a je potřeba to dodržovat, je potřeba na to dbát. Takže tak to je a pozor na to. Umíte všecko podlahy, všecko je vyzabíjené, všechny viry nebo bakterie nebo všechno. Nic tady není, vůbec nic to nezbylo. Což z buddhistického hlediska je v podstatě hrůza, ale musí to tak být. Takhle to prostě musí být v takovém provozu, protože to je hygienicky rizikovější provoz, takže všechno je pryč. A jdem na to. LED pásek. Je z Kauflandu, teď dělám reklamu Kauflandu, ale stál běžnou cenu, byl za snad 400. A nikdo to nekupoval, tak ne, pak byl slevněnej na 130. 130 hoši a za 130 jsem těch LED pásků koupil celý kamion. Takže ho jdu teďka nainstalovat a doufám, že mi to půjde od ruky, ať můžu mít zase dál pryč, hezky ven. Udělalo se tam krásně. Thank you.
uklizené máme, pásek máme nainstalovaný, balíček připravený a to je všechno, co jsem tady dneska chtěl udělat, je neděle, takže neděle je odsouva nedělat, i když podnikání je náročné, tak teďka už si dáme procházku jenom takovou příjemnou. Venku se udělalo moc pěkně, zatím teda moc dlouho to možná nevydrží a jdem se teda podívat ven. Vezmeme Jessinku. Tak jdem, jo? Na prochajdu, jo? Takže my se jdeme projít teďka ke splavu. Je moc pěkně, takový skoro letní den. My jsme došli až do parku a no, nechej. No, došli jsme do parku, do toho stejného parku, ze kterého jsem nahrával slovem vedenou meditaci. A jestli si ji pamatujete, určitě ji najdete tady na YouTube. A při cestě sem už to nahrává. No, přátelé, tak jsme došli do parku. Samozřejmě jsem tam začal rozumovat. A co se nestalo, vybila se mi baterka kameře. Takže jsem tam rozumoval a asi až tak po 2 minutách, co už nefungovala, tak jsem si všiml, že vlastně melu úplně zbytečně. Aby to nebylo video jenom takové jako obyčejné, tak to dokončím ještě tady, když už jsme přišli domů s Jessinkou, to už tady nakukuje ven z balkonu. Tak chtěl jsem rozebrat krátce jenom téma pomývosti, protože jsem ve studiu za těch posledních pár dní měl opravdu nezvyklé velké
množství lidí, kteří se té pomývosti dotýkali a vybavovala se mi teda velice intenzivně. A dokonce i jedna moje kamarádka, aniž bych na tohle téma nějak zaváděl řeč, tak mi řekla se slzama v očích, že vlastně přišla na to, že celý život, nebo převážnou většinu svého života až do teďka žila v takové nějaké nevědomé představě, že bude mít rodiče jako asi na pořád, nebo člověka nenapadne, že by je třeba někdy neměla. Najednou, když už je nemá, tak si uvědomí, jak ty věci kolem nás všude jsou pomíjivé, jak jsou protkané pomíjivostí. A dost lidí to vnímá negativně, že pomíjivost je negativní, ale není to tak. Pomíjivost je prostě taková, jaká je. Pozitivní nebo negativní se vlastně stává až potom, co na ní upřeme naši vlastní mysl. Jo, to už je taková hlubší úvaha. Ale pomíjivost není ani negativní, ani pozitivní, je taková, jaká je. Někdy se může jevit negativně a někdy se může jevit pozitivně. Takže negativně se nám jeví třeba právě v tom ohledu toho, že věci se rozpadají, že přicházíme o lidi, které máme rádi, že nic není takové, jak bývalo dřív, ale ten pozitivní aspekt té pomývosti, pokud bychom ho hledali, tak by byl například v tom, že díky pomývosti dříve nebo později skončí i ty negativní věci, které nás trápí, které se nám třeba nelíbí, které nám nejsou pochuti. Takže když si to vezmeme tak jako jednoduše úplně, žádné těžké náročné příklady, tak ten člověk, který ráno vstal z postele, ti lidé, my, kteří jsme ráno vstali z postele, tak už jsme jiní od té doby. Už jsme jiní. Změnila se naše mysl, změnil se stav naší mysli, změnily se okolnosti, změnila se i fyzická schránka naše. Pár buněk odumřelo, pár jich zase vzniklo a když myslíme těch pár, tak to jsou to miliony. Jsou to miliony buněk a proč to říkám? Tak proto, že nemusíme tu pomývost vnímat jako něco, čeho bychom se měli jako vyvarovat nebo s čím se nechceme srovnat, ale měli bychom o ní přemýšlet. Tak vám to dávám jako námět, zkuste přemýšlet. Třeba my, když jsme teďka s Jessie šli po venku na velkou procházku, tak člověk se dívá na vodu, dívá se na květiny, na rostliny, dívá se na oblohu, na mraky, všechno se mění. Všechno se mění na té makroskopické úrovni i na té mikroskopické, na úrovni těch nejmenších atomů. Věci se neustále pohybují, přestavují, mění se. Nic není stálého. A k čemu to vede, tohle zamyšlení nad pomývostí, je to, že když se potom věci změní, když se změní nárazově, když o něco přijdeme, nebo se věci změní tak, jak bychom nechtěli, tak nás to tolik nedrtí, tak nás to tolik neudusává, neskazí nám to náladu, nebo nevytvoří nám to nějaké úzkosti, nebo třeba horší potíže dlouhodobé, nebo nebudeme z toho prostě takový opaření. Takže o tom je přemýšlení o pomývosti a výsledkem je právě větší vyrovnanost mysli a to je to, o co nám jde, co bychom měli chtít, čeho bychom měli chtít dosáhnout, protože je to výhodné zejména pro nás samotné mít vyrovnanou mysl. Takže přemýšlení nad pomývostí, nad tím příklady běžně v životě, to nemusí být žádné duchovní záležitosti nebo něco neuchopitelného. To se týká úplně běžného života. Takže ať je člověk buddhista nebo není buddhista,
nebo je cokoliv jiného, tak máme kapacitu přemýšlet nad tím, co to je pomývost a srovnat se s ní, přijmout ji a třeba se snažit vidět v ní to pozitivnější. Takže kdyby vás k tomu něco napadlo, co byste mi třeba chtěli říct, tak mi určitě napište, a nebo vás taky rád uvidím ve studiu, kde jsme v dnešním videu byli a dělali tam takové blbiny, takže tam vás rád uvidím buď na povídání, na masáž, nebo třeba na ošetření zpívajícími mísami, nebo mám tam zboží z Nepálu, takže vás tam rád uvidím. Takže dejte vědět a uvidíme se společně zase u dalšího videa. Nevím, jaké bude, těžko říct, něco mi napadne, dříve nebo později, takže se na vás budu těšit, ať už tady na YouTube, a nebo osobně v hranicích ve studiu. A já jdu zalívat ještě, kromě těch kytek jsem zalíval ve studiu, kde jsme byli, tak tady zaliju ještě na balkóně květiny, muškáty mám tady nasazené, a ty mám ještě tady dole, protože byla samozřejmě zima. Zvědavec. A rajčata a hrášek a tak dále. Takže se mějte pěkně zatím a brzo na viděnou. Ahoj. Thank you.